Ahoj, zdraví vás King od další části ze série Days Gone. Máme tu 81. díl a velmi smutná zpráva, 81. taky závěrečný a poslední. Jenom si uděláme takovou pěknou vyhlídku, malinký vejlet a bohužel opravdu s Bánovem končíme nejen v roce 2023, ale zatím i pro rok 2024. Tak se pojďte podívat na to poslední, co jsem dělal. Tak. Po velmi, velmi dlouhé době jsme zpět zase na Dejsku, pánově. Kouknu si, jak jsme tom s vlajkou, no. Nebyl jsem tady 2 týdny. Celý 2 týdny jsem vynechal. To je... A už je to, nejenom v letošním roce, ale už je to naposled. Koukneme se, jak jsme na tom s konvojem. Něco tam je. Zahradníka. Tohle bude naše poslední taková mini akce. Jestli tam něco je vůbec živýho. Jo, jsou tam. Nadechni se. Trošku nám to koplo. Dával bacha zezadu. A hezká potvůrka je tady, červená potvůrka. Kde je vás víc? Ale pěkně to koplo. Koplo a netrefil jsem se. Kolikrát jsem to tady vystřílel, už moc krát. Tak si to vychutnávám naposledy. Tak co máš u sebe? Jo, dobrý, no. Teď už nám je to doplatné. Děláme si dneska takový malinký speciál. Optika. Máš jenom baret, tady je nějaká zbraň. Tyjo, čejtak, zrovna teď čejtak. Tyjo, ho nemůžu sebrat, proč? Takové štěstí nás potkal. Modrý baret. Tady je další zbraň. Tyjo. Teď se štědrej, pacholku, co? Konvoj. Nic, další zbraň. Tyjo, Delta 5, no pěkný. Já mám to sice už k ničemu víceméně, ale nevadí. Uděláme si dneska takový krátký vejlet. Na něco se podíváme ještě. Dostavil jsem ještě vlastně minule, to bylo myslím mimo záběr, tu vanilovou věž. Je tadyhle. A rybičky, jak se ještě napapám. Je počkat, nenapapáme, kam jsem to hodil, zase někam blbě. Dobrý. No. Důstojně se rozloučíme s tímto místem. Bylo nám tady velmi dobře. Jdou se mi sem ještě někde do stojanu, to víte, že jo, někde to tady nacpeme. To netaháme sebou. No a půjdeme se podívat na tuhle speciálku. No a máme to aktivovaný,
Tak snad to bude fungovat. Uvidíme. To nechci, tohle chci. Tak. Kouknem se na ten náš svět z výšky. Rozloučíme se pěknýma záběrama. Dosah toho dronu jenom pouze 1 km, což je velká škoda. Ale i to stačí. Když si takhle člověk může krásně prohlídnout něco, co ho zajímá. Jo, má to i noční vidění, koukám, dobrý, paráda. Tak se koukneme k nám na bejsku, jestli nám tam někdo nešmejdí, nějaký pasolek. Nevím teda, jaký bylo využití, to je asi dobrý na PvP servery, netuším. Neumím s tím lítat, protože to moje prvotina. To můžu krásně prohlídnout sebe sama. Co čučíš do toho tabletu? Co tam vidíš? Velký kulový. A pěkně přistanem. No a my si teďka uděláme poslední, naprosto poslední výlet. Vyzkoušíme si naše auto. Ale to nechci dozadu, ne? Tady nemám žádného řidiče. No. Uděláme si pěknou projížku. Doufám, že nás cestou nebudou čekat nějaký překvapení. Zkoušíme auto, jak jede konvoj, nám zmizel, je to dobrý. Tentokrát nebudu dávat ucpávky do uší. Takže si vychutnáme brblání motorku pěkně. Vyhneme tomu schodu na silnici. No jo, bychom měli tady aspoň tolik sněhu, jako je tady teďka. Můžu vás upozornit, tady v Jizerkách teďka týden pršelo a je tu zelená tráva. Před Vánocema napadlo krásných 40 čísel a ani na Štědrý den to pořádně nedrželo. To je napadlo a pak do toho začalo pršet, jak blbý. A jedem! Konečně jsme se dostali na pořádnou silnici, tady máme tu naši oblíbenou benzínku. No.
už to bude trošičku o něčem jiným. Valíme to, jedeme, jedeme. Tamhle to budeme muset ubrzdit. To pěkný, dobře vypočítaný. V obci 180, dobrý, no. Ty brďo, já jsem se lekl. No, tak z toho se asi nevyhrabem. Tak hold bývá. Dneska to je teda cesta. Tak to se vystrkáme. Dobrý, tak je to tak. To je samý strkání než ježdění. Už to moc nerozpálíme, teď už budeme ve městě. Dobrý den. Najdeme si nějaký místečko hezký. Máme nějaký domky. Tak. Jaký domek si tady vyberu. Zabavím si ho pro sebe. A jen pro sebe. Poplcený celý dokládá se k tomu zajet. Skromnej, něco obyčejného, takovýhleho. Tak. Šup. Já chci zavřít, zavřít, zamknout. Víš, on to je úplně jedno. No. Kde máme tu ohyznost tady? Tak teďka zjistím, že to nejde nikde u země, že to musí jít jenom pod vlajkou a omejou mě. Nedějte si srandu. Nedějte si srandu, že to nepůjde nikde umístit, jenom u bejsky. To by bylo docela hloupý teda. Jo, jde to, fuj, už jsem se ale... Tak to tady umístíme. Máme to, vložíme tam baterie. No, vezmeme si noťas do ruky. Spárujem to, doufám, už nebudou takový problémy. Tak jsme zespárovaný. Vlezeme si pěkně do teploučka. Uděláme si ohýnek, takže nejdřív musíme tohle se zbavit. Ale pardon, teď jsem zmáčkl něco, co jsem nechtěl. Tak, dáme tam, dáme jich tam
Dáme jich tam co nejvíc, ještě tady bych měl mít někde, nebo už nemám, už jsem všechny klacky vyplejtval, nevadí. Dáme tam tohle. Aby nám bylo pěkně teplíčko, najezený jsme, napitý taky. Co je, proč to nehoří? Jo, už to jede. Tak, vezmeme si opět ruky noťas. No a jsme u strojovny. Podíváme se poslední vyhlídkovej let. Já vypnu tohle. Koukám se pěkně na město zejšky. No to, to jsou poslední záběry. Jenom mám informaci, že Kuba snad dělá na nějaký úpravě na mapě, nevím přesně co, že se něco probíralo na Discordu, ale říkám, já jsem teďka vánoční svátky pojal vánočně, počítač jsem vynechal, takže takovej krásný pohled výšky. Na zimní báno, na mapu zimní báno, bo báno, a furt to říkám dlouze, je to tak velký do huby. No vážení přátelé, určitě se příští rok k Dejsmu vrátím, nevím, co Dex tam připravuje po novém roce, uvidíme. By mě zajímalo, jestli bych našel cestu zpět. Jako tam, kde jsem se vůbec nepodíval, v kterém baráku jsem. Měl bych to poznat podle auta, ale vůbec jsem se nedíval, jestli jsem. Ale fakt, to je dobrý. Zatáhnu, už to vidím, už to vidím. Už to vidím, kde jsem. Už jsem se našel. No. Už to nemám právě do plotu. No, trošku tvrdý přistání. No a je to všechno. Tak vážení přátelé, a tady nám končí 81. díl ze série Dex Bánov. Je to úplně poslední. Z Bánova už asi nic nebude, to opravdu až potom někdy v létě, nebo kdy se Kubovi podaří teda udělat nějaký ty velké změny, tak se určitě k tomu vrátíme, ale teďka opravdu na delší dobu pauza. Jak už jsem říkal, nevím, co budu točit po novém roce. Bude to pro vás i pro mě překvapení, protože já mám kompletní seznam přání, asi 12 her, který bych chtěl. Některý už měli vyjít v tomto roce, jenomže všechno to bylo odsunutý. Vyjde v brzké době, něco vyjde ve třetím kvartálu až roku 2024. Chtěl jsem udělat takový malý video, kdybych vám ukázal, na co čekám, ale nestíhám. Teď už se jdu připravovat na úplně něco jiného, dneska mě čeká silvestrovský běsnění. Takže já vám všem děkuju moc za sledování v roce 2023, doufám, že mi zůstanete věrný i v roce 2024. Popřeju vám krásný nový rok, hodně štěstí a zdraví do toho příštího roku, ať se nám všechno daří a ať nemáme žádný problémy, ať ten život pěkně probíhá v klídku a v pohodě.
Takže mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.